Teďka na mě vyskočilo tohle video. A věděli jste o tom, že v paragrafu 17 odstavec 4 zákona 361/2000 sbírky o silničním provozu je napsáno, že řidič předjížděného vozidla nesmí zvyšovat rychlost jízdy ani nijak bránit předjetí. To znamená, že když vás někdo předjíždí, nesmíte zvyšovat rychlost jízdy, to je jasný, ale někdy, kdy je potřeba, nesmíte ani udržovat tu stejnou rychlost. Musíte zvolnit, aby vás to vozidlo předjelo, když je to potřeba. Nesmíte najíždět k levému okraji, nesmíte ani bránit k tomu, aby se to vozidlo před vás zařadilo. Když je tam teda mezera před váma, tak ji nesmíte zmenšovat. Musíte naopak zvolnit, aby se to vozidlo, co vás předjelo, zařadilo. A mě zajímá, jestli vůbec jste o tom někdo věděl, že taková povinnost je, když vás někdo předjíždí. A další, co mě zajímá, jestli třeba, když jste někoho předjížděli, jestli už se vám to někdy stalo, že vás vozidlo takhle, že bránilo to vozidlo předjetí, že zvyšovalo rychlost jízdy nebo prostě dělalo nějaký kraviny k tomu, abyste ho nepředjeli. Takže mi to napište do komentářů. A jestli se ptáte na to, jestli se za to může dostat pokuta, tak ano, může. Na místě až 1500 a když se to oznámí na správní orgán, tak ten může dát pokutu až 5000 korun. Takže když to máte na videu, můžete to oznámit a on může dostat až 5000 korun. Takže dej like, sleduj mě pro další videa a čus.